závodu. A teď František Lejsek. 139,5 je jeho osobní rekord. Tady je Vasia Bajc, trenér českého týmu, který jenom tak kroutí hlavou, že to asi nepůjde a František Lejsek bude muset slést z lavičky. Stejně jako Čestmír Kožíšek, také Lejsek skákal v Zakopaném a on tam vlastně absolvoval 2 takové turnusy. Nejdříve mistrovství světa juniorů, kde zaznamenal relativně solidní 16. místo v individuálním závodu, pak ještě 7. pozice s týmem, což je oproti výkonům v dospělé kategorii určitě optimističtější. No a pak se tam konaly závody kontinentálního poháru a tam, byť také tedy podobně jako Kožíšek nepostoupil ani v jednom ze 3 závodů do druhého kola, tak jednou byl 31. A teď tedy premiéra ve světovém poháru pro Lejska. No a řekl bych, že skočil o něco lépe než Kožíšek. 19letý závodník Dukly Liberec. 163 metrů, tak přece jenom o 4 metry méně než Čestmír Kožíšek. No to dost klame a je to těžké odhadnout na tom mamutí můstku, kolik přesně závodník zaznamenal, ale je to výrazné zlepšení osobního rekordu a vzhledem k tomu, že Lejsek skáče vlastně poprvé na mamutu takhle soutěžně, tak